Chicland, největší přírodní zábavní areál v České republice, vás zve na dovolenou plnou zážitků. Ubytujete se v kempu, hotelu nebo chatkách a pak už rovnou za zábavou třeba do stylového westernového městečka. Třikrát denně akční show s jezdci, kaskadéry a pyrotechnikou. Každý víkend jiná akce. Rodeo, aeroshow, ohněvá show. Adrenalin na offroadu, romantika na koních, relaxace u bazénu a na atrakcích se vyřádí hlavně vaše děti. Chicland, zvolen nad Pernštejnem, Vysočina. www.chicland.cz.